get some tequila. Takže ahoj lidi, já vás vítám u dalšího videa a dneska jsem tu zase v SOSO a mám tu pár úkolů, takže si pro nějaký ty úkoly dojdu. Některý už mám aktivovaný, jak vidíte, takže za to se omlouvám, protože mě nedošlo, že bych mohla natáčet, protože se Gra teďko někam odešla. Takže si jenom tady postaráme o koně a půjdeme plnit ty úkoly. Možná by to bylo zábavnější, kdyby tady byla tajna, ale tajna není jak ve hře, ani prostě tady není. Není ve hře ani na Skypeu, takže máme tady Ponyshemp a Fort Pinta a určitě i Morland za hodinu, takže to možná taky natočím. Protože i kdyby někdo byl doma, tak tam přidám hudbu jenom, takže je v pohodě. Teď to umyjeme ho, teda vyřebalcujeme ho, ne, že ho umyjeme. Kde studna? Studna? Jo, tam. Tak. Už jsem tak ráda, že nejsem nemocná. Možná slyšíte, že mám trošičku plný nos, ale jenom trošičku, že se nechce smrkat, abych nekazala video, ale budiš. Jsem úplně šťastná, protože jedna holka, myslím, že to byla holka, jo, holka. Snad jestli to byl kluk, tak se moc omluvám, ale myslím, že to byla holka. Tak mi napsala pod můj první díl ze SSO. Myslím, že to bylo první díl, oh, I don't know. Pardon, nejsem si přímo jistá, ale napsala mi, že se jí moje tvorba líbí, což je prostě úžasný. Já jsem strašně ráda za to, že mi to prostě takhle, že mě někdo podpoří. Že už těch odběrů mám 12. Možná prostě vám to nebude připadat, že je to moc, ale ty začátky jsou neskutečně těžký. A mně to přijde prostě úplně úžasný, že mám 12 odběrů, pro mě je to prostě jako, já nevím, tak jak to popsat, prostě jak moje rodina prostě není moc velká a přibližuje se nebo má nějaký takový počet jako mý odběry, což je prostě úžasný, nebo třeba jako nějaký kamarádi dobrý, nějaká dobrá parta. Prostě je to pro mě něco neuvěřitelného. Nečekala jsem, že ty odběry se takhle nahrnou, protože má kvalita videí není moc dobrá, jak můžete vidět. Prostě, já nevím, já jsem při mým prvním videu jsem byla neskutečně nervózní. Úplně jsem si říkala, jak to půjde a tak, ale prostě, já nevím, jak dlouho už natáčím, tak nevím, měsíc, dva? Fakt nevím, ale už je tam přes 700 zhlédnutí celého dohromady mýho kanálu. Pro vás se to možná nezdá moc, ale pro mě prostě i malé čísla jsou hezký. Já prostě mám radši maličkosti než obří věci. Neříkám, že bych nebyla šťastná za ty obří věci, ale i prostě tohleto je pro mě něco úžasného. No, dobře, tak jsem se nějak jako vykecala, ale já za to prostě nemůžu, já to tak mám. Jej. Já vám neskutečně děkuju za tu podporu, prostě, že už mi napsalo spoustu lidí, nebo jako ne spoustu, ale docela dost lidí mi napsalo, že se jim třeba videa líběj, nebo co bych měla zlepšit, co není dobrý na těch videí a tak, takže... Plánovala jsem nějaký speciál, ale vlezla mi do toho nemoc. Někdo mi napsal na Skype, takže uvidím, kdo to bude, jestli to bude tajna, taky možná to. Dobrý, já se říkám. Zavolám, přizvu ji k videu, aby nebylo takto, ale jenom tady
to dopovím, že mi do toho vlezla nemoc, prostě mě nebylo dobře, bolela mě hlava v krku, rýmu ještě mám tak na půl, a ještě tamhle doběhneme. A takže asi speciál nebude, ale mohla bych udělat něco jako takovejch, ne 50, to je hodně, ale 25 faktů o mně, abyste se třeba dozvěděli něco o mně, teda, jestli to nebude moc osobní, ale já vyberu určitě nějaké otázky, které se budou hodit. Nebude to natáčení kamerou, protože nemám kvalitní kameru a mým mobilem. Jestli viděl někdo moji informačku ohledně videí, když jsem šla domů ze školy, když mi odpadnul dramaťák, ale to se nemyslím, že by to někdo viděl. Jo, nevím, kudy mám jet, ale v pohodě, tak já to nějak obejdu. Takže jste určitě mohli slyšet, že v tom videu to prostě neskutečně pískalo. Protože to je výrobní chyba mobilu. Nebo ne výrobní chyba. Takhle, já když jsem měla starýho Androida, co jsem měla v mobilu, tak jsem... Já jsem úplně na druhé straně a tam se tudy... To bude dobrý. Ne, tak to dopovím. Že můj táta mi tam dal nový Android, takže... To jo, už kecám pomalu 5 minut. Takže to nějak prostě tomu mobilu nevyhovalo. Vyhovalo. Já jim mě to zase mluví. Prostě mu to nevyhovuje. A nějak prostě ten mobil to nepřijal, nebo něco takového. A potřebovala bych ten mobil celý prostě přeinstalovat. Jenže když to chcete přeinstalovat, tak se smažou všechny věci. Což jako mě by to docela vadilo. Já vím, že je to kravina, ale já hraju jednu takovou hru s holkama. A u jednoho tam mám asi 60. možná 70. level. A ono to není těžký, teda ono to je těžký se tam k tomu dostat takhle, takže... Takže tak. A ještě navíc... co jsem to chtěla? Jej, pardon, že já prostě úplně... Já nevím, mě to nějak úplně ten komentář mě dostal. Ale fakt. Mně to přijde jako úžasný. A zase se děje úplně to samý. Chtěla jsem jít na to, natáčet The Sims 3, ale prostě... Vy to zase padá, takže nevím, zkusím to nějak jako zkusit nebo tak, ale teď se půjdu podívat, kdo mi napsal na ten Skype a za chvilku jsem tady. Takže to byl jenom plný poplach, to byla jiná kamarádka, sice hraje se solo, ale budiš, já nevím, jestli bych chtěla jít sem do videa, takže mě... A někdo mi napsal, nenapsal, myslela jsem si to. Forever alone. Ne, fakt. S tím mobilem, že jo, jsem skončila. No, takže by se to muselo prostě to. Jo, a nejenom, že to v něm píská, ale jakmile jste na tom mobilu nějak dlouho, prostě, já nevím, tak 3 hodiny, nebo nějak tak, tak ten mobil prostě se třeba, nebo když hraju nějakou hru, jako když koukám na videa, nebo tak, tak to není žádný problém. Ale když hraju nějakou hru, tak... Tak prostě se to třeba sekne v polovině, když to hraju a potom to spadne ten mobil, začne pískat a to je tak všechno, no. Tak jo, musíme do Veledala Lake. Tak. Už mám vymyslený fakt. Jsem ukecená. Ne, fakt, já jsem hrozně ukecená, já potřebuji prostě mluvit. Já mám tu potřebu to sdělit, čemu já prostě, já nevím, já mám prostě jako tu potřebu, takže nevím, no. Tak jo, vyberu si tu vždycky, ale vždycky tu nejhorší cestu. Jasně, jak jinak, jako to je překvapení. Ano, na ty se to vždycky povede. Jo, jsi velice chytrá. Tak, koho tady máme? Ty jo, jinak se, já se furt taky omlouvám. O, ona má krásnýho Andala. Wow. No, taky, já nevím, teď to video možná bude trošičku dlouhý, protože jsme toho moc nestihli, ale taky vám ukážu, jakýho koně si budu kupovat
Ano, budu si kupovat koně. Teďkon, to ano, znělo divně. Teďkon mám, vidíte, že jsem si vlastně nic nekupovala a moc věcí ani nemám, to je tak jako za úkoly a tak. A prostě, já nevím, já jsem si teďkon šetřila, teda já vím. A potřebuju si našetřit na koně a v sobotu bude určitě video, jak si toho koně kupuju, protože já se na něj neskutečně těším. Tajna už má dva andaly a ponyho. Pony vlastně má takovýho toho hnědýho, takovýho zasnout za nejmín peněz. A potom má, ne, ona nemá dva andaly, ona má andala a sport fríze. Andala má toho hnědýho, to jste si určitě všimli. A fríze má takovýho, sport fríze má takovýho šedivýho, já vám to tam ukážu, protože ten fríz tam přesně je u toho. Takže já se jenom napiju. Přemýšlím nad těm faktů. Jestli to budu natáčet v SSO, anebo v Minecraftu, ano, neodsuzujte mě. Já už jako nehraju, ale hodilo se mi to na uvítací video. Bač tam jsem postavila, no, postavila tak narychlo to YouTube, takže nevím, a ono by se to bych potřebovala zase druhýho člověka, že prostě tady si zajedu na nějaký místa a bude otázka a potom odpovím, jo, takže to by nemuselo být špatný nápad. Pardon, hrabe mi. Pardon, že piju, ale já mám úplně po té nemoci vyschlo v krku, takže potřebuji pít. Fajn, takže dojedeme do toho veledále like. Ano, za tu chvilku jsme nestihli pomalu ani jeden úkol. Jsem celá já. No, toho už jste si určitě všimli, mám level 13. Za jeden level budu mít level 14. Oh, jej, ty jsi na to přišla. Ne, dobrý, nic, v pohodě. Takže budu moct do Golden Hills. Tajna. Jestli máte like, ne like, odběr na jejím kanále, tak teď natáčí videa quest do Golden Hills. Sice má, já tě nechci hejtovat, Tajno, ale má trošičku menší kvalitu, že ona to natáčí přes mobil, nebo přes co, I don't know, prostě přes něco to natáčí a možná přes kameru nějakou, no. A nemá to zase takovou kvalitu, ale určitě se na její kanál můžete mrknout. Pokud nezapomenu dát link do popisu videa, tak mi to napište. Oh, ty ryby skáčou. Pardon. Takže jdeme to odezdat. Tak, podívám se, jak dlouho natáčím. Moment, mobile ever. 12 minut bych přibližně měla natáčet. Takže to je v pohodě. Oh, šmejd by dal hodiny. Tak, a já jsem si tu ještě brala úkol. Ajajaj. Right up to Vodale and fill test to water from water fountain. Fill. Waterfall. Fill je jakože ten, ne? Jaj, kýbl, nebo něco takového, ne? Teď se omlouvám. Ne, to je, ne, bucket je. Pardon, já nejsem moc dobrá angličtinářka, takže nevím. No, i když. Jako teďko nevím, co tam mám za známky. No. Jasně, ale kde a já vím, že máme nějakou zelenou vodu, kde jo, tamhle vodu, jak to tam teče. Ale úplně nevím, co mám dělat. A mám dva. Green water anywhere else. No, zelená voda je, no. Což není dobrý. Pardon, že jsem si to, ale potřebuji se vysmrkat, ale kapesník je moc daleko. Znáte ten pocit, když si sednete a je vám něco daleko? Jo. Aha. Oh, už mám další fakt. No, nevím, no, kolik těch faktů bude, ale bude s tím asi docela dost práce. Takže možná si na pomoc vezmu i Tajnu a ještě tu kamarádku, která mi psala na Skype. Takže nevím, no.
Jinak ta kamarádka chce taky natáčet, ale má nějaký problém prostě s natáčením nebo tak. Takže nevím. Zelená voda. Tady vodně ho to mám. Tady to jako zelená voda. A nemělo by to být někde tady? Ale do čeho bych to nadala? On mi nedal žádnou věc. Pardon. Že to tak prožívám. Jo, mám jí tam. Jo, takhle se mi to povede vždycky. Zoe Frugberg. Koho to zajímá, já ji nemám v přátelích. Mám takový, to už natáčím 15 minut. Yes. Jasně. Tak ta druhá, jo. Fir je naplnit, bože, já jsem tak... Prostě mi to nepřemýšlí. Takže jednu už tady máme. Možná, že do popisu videa i napíšu, jaký úkoly jsem dělala. Jestli teda budu vědět, jaký jsem si vzala. Protože u jednoho stejně k těm lidem to nepomůže, kdyby chtěli zjistit nějaký úkol. Takže... Jo, takže musíme jít z Veledale Lake. A potomhle on nám dá stejně hodiny. A tady myslím, že mám... Jo, tady mám potom úkol, který vůbec, ale vůbec nevím, jak mám dělat. Ani Tajna ho nemá. A to hraje díl než já. A myslím, že je to... Jo. Play together. Northlink, no. Nevím, no. Prostě máte najít nějakýho... Jakýho člověka, který prostě hraje nějak hry nebo něco takového, já jsem si to teď jsem to zapomněla. Možná, že natočím i video, jestli mi s tím někdo nepomůže, že to napíše jako do komentářů, že by to napsal nebo že bychom se nějak spojili. Protože ten úkol opravdu nevím a byla bych moc ráda, kdybych ten úkol udělala. A mám takový pocit, že to na YouTube není. Ten quest, že to. Že to prostě tam není, takže nevím, že tam dojedeme, podle mě zase pojedeme k tomu vodopádu tam, takže proč mě to nenapadlo včera, asi jsem, no, mě bolela hlava, takže au, pardon, já se koukám na ten quest na to, ale podle mě to tam nebude, protože, ne, to tam není, ne, není to tam. Takže bych potom potřebovala poradit, no. Že nevím. Takže dojedu tam někam. Přes nějakou tady tu cestičku. Tam dojedeme. A vezmeme nějaký vzorek zelené vodičky. Vodičky. Tak se uklidníme na ty. Jinak omlouvám se, že nemám žádný prostě special level jméno, ale mě nic nenapadalo a já si myslím, že jméno není důležitý. Jméno ani tvář není důležité. Důležitý je názor. A jak to je dál? Názor a vzhled ani tvář nejsou důležitá. Důležitá je názor a... Pardon, já na nejfejka nekoukám. Takže nevím, no, prostě na ně nekoukám, ale vím, že je to tvář ani... Ach jo. Pardon. Tvář ani jméno nejsou důležitá. Důležitá je myšlenka a názor. Jo. Aha. Dobrý, tady vidíte, že mám černou stuhu, jasně. Černou uzdu, tak já si jdem pryč. Já jsem jí to tam měla, protože... Ona má lepší statusy. Tady. Strange, swiftness. Takže jsem jí měla. Ale budu to používat na mýho Andala. Ty krása, to video bude mít dlouhý název. Suso, další díl. Jakého koně si budu kupovat? A plus děkovačka nejspíš, protože... Ona to jako napůl děkovačka byla. Já vím, že mám dělat samostatný video děkovačka, ale já už jsem psala té holčině,
nebo snad klukovi, tam fanouškovi prostě, že nemám moc čas na YouTube, ale že prostě to zvládám nějak a je to pravda, prostě nemám čas, o víkendu točit nemůžu, když jsem slíbila, že každý den bude video. Ano, protože já jsem začala natáčet v době, kdy byly prázdniny. A když byly prázdniny, tak rodiče chodili do práce, že jo, a ségra chodila ven. Ale teď prostě... prostě... není, no. takže nevím, no. Prostě hraju. A natáčím teď přitom. Takže mám jediný štěstí, že sestra šla ven. Ale jako bonus za chvilku přijde táta. Takže, táta, takže, mluvím, jak débil. Jsem myslela, že tamhle totiž vidím tajnu, ale ona většinou používá teď svýho Wolfíka. Ona má, no tam jsem myslela, že ona má toho svýho, tak toho Andala a potom svýho takovýho šedivýho. Ne, tady to není. Pardon, zase řídím jak idiot. Idiot. Pardon, rápe mi. Já už jdu. Interesting. Já bych vám toho chtěla hrozně ukázat, ale ono to video bude dlouhý. No tak aspoň, že mi dal hodinky. Hodinky, zdroblé linky, jasně. viděli jste to? To bych chtěla takovou tu hudbu. I believe I can fly. Ale já nemám čas na to. On bych to ráda pro vás udělala, ale prostě na to nemám čas. Ach jo. Fuj. No. Takže ty otázky budu poslat. No, já to nestihnu. Vidíte, jak mám těžký život. Vidíte to? Tak jo. Já jsem klidný člověk. Já jsem úplně klidný člověk. Jo. Jdu blbě. Fuj. Jsem se zapotila. Tak jo. Ach jo. A jako, já nevím, já jsem měla, no, to možná bych dala těch 25 faktů o mě. Takže já mám prostě nutnost se vykecat a chci, aby moje fanoušci prostě viděli o mě co nejvíc. Jako nechci dávat úplně osobní informace, i když vím, že mám to. Sice jen 12 fanoušků, ale ne jenom, ono je to dost, ale já zase kecám kraviny. Prostě na někoho to může být málo a řekne si, ježiš, proč nám rovnou neřekneš, kdež bydlíš, vždyť je to úplně jedno. Ale já nevím, třeba bych se, jako nemyslím si, ale třeba bych se trefila, že někdo bydlí třeba v mém městě a potom mi přišel na moji adresu a zazvonil by čau a tak. Jo, jinak splnila jsem úkol, že musíte vlastně takhle jít do toho kruhu, tady v tom veledale. Je to od Elizabeth a jmenuje, nebo v překladu, když si přiložíte tu větu, tak je to něco, běž nahoru, prostě svisle tam a přesto cesta byla prostě nějak tak, já přesně nevím, že běž hadí cestou nebo svisle nebo něco takového, tak je to tadyhle, takže nevím, no. A jste tady. Tady. Není to hustý? Není to hustý? Víte, co to je? Kdo to uhádne, dostane diplom. Ha, já to vím, je to ze Starshineu. Vidíte? Můj kůň se umí plně hlásit. Wow, moment, toho jsem si... Wow, my jsme tady. Really? Wow, myslíte, že potom budeme moct jít sem, když je to tady zavřený? To by mě zajímalo. Jestli někdo ví, tak klidně napište pod komentář, protože to by mě zajímalo, jestli fakt budu jít moc po té cestě, protože to je ze Starshineu. A tady to jsou přesně ty kruhy, známe teď koncílu Lisy, což by měla být tohle, anebo, ne, jo, Lisa, Linda, Anna a Alex by to mělo být, ale nejsem si přesně jistý, takže tamhle můžete vidět Fripa, Lindu a tady jsou nějaký ty,
nějaký tady ty. Tak. A tady se vlastně můžete ptát jich, o co jde a tak, a oni vám tady na to odpovědi. Hustý, ne. O, ne, já to schopím. Takže to, jsem tady, spadlo mi to. Tady jsme ukazovali ty otázky, blá, blá, blá. Where is Lisa and Annie? Prostě, no, prostě to tady máte. Tak, teď mě oni dají zpátky. Moc se omlouvám, já jsem to schodila do lišty a ono se to trošičku seklo potom. A ještě jsem koukala na to video, kde mi to spadlo. A ono mi to spadlo to, když jsem... Jo, tady vlastně už nic nepotřebujeme. Tady to je Pony Race, jenom pro zajímavost. A Power It, to taky vůbec nevím, jak mám udělat. To je tady ten. Od té Isoldy tam na té farmě. Tak a teďkon konečně už se dostává k našemu úžasnému konci. Večera, jasně večera. Já nevím, kdy to vydám. Můžu vám oznámit, že to vydám ve čtvrtek. Jo, natáčím to ve středu. Máš nějaký problém? Jestli jo, tak sem přijď. Sice nevíš kam, ale přijď sem a já ti to vysvětlím. Neříkej, že už natáčím 30 minut. Já to potřebuju, to. Andale ukázat. Fajn, takže uklidníme se, Anetko. Ano. Podíváme se, kde je náš trajektil. Super. Jede právě do Fort Pinty, takže jestli to nestihneme, tak to nestihneme. Oh, fucking logic. Takže si vezmeme nějaký dobrý věci. Co dělají? Jo, tady ty jsou dobrý. Tak, ano, přesně takhle vypadá, když mám nejlepší věci, mám takový pocit. No, statusy teda nic moc. Fuj, já tam potřebuju rychle, než ono to. Aha, ono to tam dojíždí, jakože, to jsou ty, no, tady ty kalhoty, co mám na sobě teďkon, tak ty vypadají jak posraný, ale budiš. Tak, já se přibíknu zpátky do mého úžasného, pardon, outfitu. Tak jo, mě štve hrozně tata. Já si tady zkoumám takhle hetku. Ne, já nechci začít škytat. To se omlouvám. To muselo znít divně. Jep. Jep. Kde je? Kde je ten trajektil? Kde je ten trajektil? Škyt. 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 Ne, já se napiju, třeba to zvládnu. Tak, a chtěla jsem ještě říct, že takhle se odstraňuje ta helma třeba, nebo tak. Takže tak. Fuj, kde je ten trajektor? Jo, už jedeme zpátek. Takže to jsem chtěla říct. Podíváme se, co máme v mém úžasném batíšku. Tak ne, on už je tady totiž. No, mám tady prostě nějaký takový nejdůležitější věci. Asi vůbec nevím, co tady dělá tohle. Oh, cupcake! Jasně. Ho, už je tady? Ne. Koukejte, my budeme jak asasíni. Hej! Made in China. Já už běžím, teda už jdu, ne, běžím. No, další věc, co jsem tu jenom chtěla. Jo, tady to je trajektil, kdyby někdo nevěděl. Trajektil je v Červiku, tady. A ještě v Golden Hills, přesně nevím kde, ale musíte si to, wow, to vypadá jak nějaká sopka. Pardon, Golden Hills, neznám. O, už budeme o to a tam si to musíte aktivovat. Musíte si to aktivovat tady a v Červiku. Což si myslím, že je docela dobrý nápad ten trajektil, protože obíhat to takhle vlastně nech to. Já mám stáje, to bylo na flašku, prosím. Já mám stáje v Modlandu, že jo, možná tajné má v Silverglade a já jsem přemýšlela, že tam možná si jedem taky. Ale musíte vlastně tak přes ten most, který jste si museli postavit, a takhle běžíte a vlastně tam máte Jorvik. A ono to není docela lehká cesta a myslím si, že z toho
Golden Hills je to taky docela dobrý nápad, takže... Pardon. Tak, jsme tady. A jdeme! No tak, teď už můžu skákat, ne? Hej, co si myslíš, jako, že děláš ty koni? Jedna, protivná. Jo, tady mám jinak tyrkysový sedlo, to jsem neztratila. Ale mně se ta tyrkysová na tom koni moc nelíbí. Doufám, že třeba na tom Andalovi to bude hezčí, ale i tak... No, doufám, že to video nebude dlouhý. I když to už určitě je. Ano, právě jsem mluvila do flašky. Ať je poverta! No tak fajn. Oh, už jsme tady a asi někdo, pokud zná SSO dobře a ví, jaký koně se prodávají přesně na této farmě, tady na tomto ostrůvku, najden, tak určitě chápe, jakýho Andala si chci koupit. Tohle vypadá sice jako Andal, ale je to Sport Freeze, když se podíváte, Freeze and Sports Horse. Takže toho má tajna. Jako on je hezký, to neříkám. A potom tady je rozpor, tady je Andal. A tady je Andal. Přesně tak, ne je to úžasné. Jo. Tak, a schválně zkuste si tipnout, jaký kůň se vám, nebo jakýho koně se budu kupovat já a jaký kůň se líbí vám. Takže tady máme nějakého toho Andala, že jo, tady ten stojí 900. A jestli už vám to došlo, já mám jenom 743 a říkala jsem, že mi stačí jenom jedna sobota. A jelikož tady ten Andal stojí 790, tak je to jasný. Ano, přesně tohle nádherného Andala si budu kupovat. Je to prostě, já nevím, mě se strašně líbí. Já vím, říkala jsem, že mám ráda bílý koně, ale fakt tak ten je úplně úžasný. Já když jsem viděla prostě, když jsem začínala hrát SSO, viděla jsem, že někdo má tohle koně, to prostě já úplně wow, to je úžasný, ne, mě se hrozně líbí. A ano, vidíte to, přesně tak. Protože, jestli víte, který byl ten valentýnský den, jo, jsem ukecená a to hodně. Tak já jsem si koupila prostě takovýho modrýho medvídka. A prostě jsem říkala, jo, v pohodě, mě to vystačí ty srdce na toho koně. Jenže, ten blbý medvěd stál nějak strašně moc a já jsem prostě nějak srdce. A úplně jsem si to zbytečně, že jsem musela o týden počkat navíc, kdybych si nekupovala toho blbýho medvídka valentýnskýho, tak už mám dávno tohle nádherného Andala. No, takže... Tyjo, haha, není to úžasný, schválně, jestli ta modrá na něj bude slušet potom. No, dobrý. Takže, wow, co to tady je? Pardon, tady jsem ještě nikdy nebyla. A ano, zdržuju tu video úplně zbytečně. Ale koho to zajímá, vy máte jadí dlouhý videa jako každý a proč mluvím jako dement, to nevím, protože jsem dement. This is a logic. Problem solved. Tak. Je tu někdo? Puťa, slepičky. Tak ne. No tak dobře, nebudeme to zdržovat. Pokud se vám video líbilo, budu neskutečně ráda, když ho nějak ohodnotíte, jestli kladně či nekladně, to je na vás. Můžete popřípadě napsat nějaký komentář, co si myslíte, nebo co po vás bych chtěla, nebo tak. Takže to je asi všechno, jestli jsem se vám zalíbila, jestli se vám líbí moje tvorba, tak se koukněte na mý další videa a po případě, jestli se vám zalíbím úplně, můžete dát odběr, nebo můžete. Tak, prostě čau, nebudeme to zdržovat, jo? Ahoj!